Ahoj, zdravím tě, tady je Adam Vojnár a přináším ti tento unikátní podcast z víkendu investorů kousek od Prahy. Realitní Shaker uspořádal akci pro investory. Bavili jsme se o investování do nemovitostí, ale taky o jiných alternativách, kde byl například pan Gladiš považován za českého Warrena Buffetta a byl součástí panelové diskuze, stejně jako já a další dva investoři. Pro mě to byla velká čest sedět vedle pana Gladiše. A udělal jsem tenhle podcast z přímého přenosu na Facebooku, který jsme vysílali. Tak já se omlouvám dopředu za sníženou kvalitu zvuku, bude to trošku šumět. Jestli se ti to líbí, dej srdíčko, dej palec nahoru, cokoliv jde. Díky moc a přeju pěkný poslech. A teď bych tady ráda přivítala Hoskyny, některý už znáte. Jako Virtovou investuji do nemovitostí zejména a má krásně diverzifikovaný portfolio, takže teďka ta panelovka právě nebude jenom o nemovitostech, ale zkusíme se zeptat i na to, jakým způsobem diverzifikovat, jak se staví k riziku a podobně. Roman Mejsek taktéž investor do nemovitostí. A Adam Vojnár investuje vlastně především v Anglii a má velmi zajímavý podcast, co se týče inspirace lidí v rámci investování, celkově jakoby životního stylu, takže pak taky můžete sledovat. Dan Gladiš, hodnotový investor, už jste všichni slyšeli. Já začnu nějakou otázku na začátek, ale každopádně teď klidně ten prostor právě pro vás, abyste se ptali na to, co vás zajímá, ať už všech nebo někoho konkrétně. Z začátku mě by spíš zajímalo, co vás vůbec přivedlo k tomu investování. Kdo se ujme slova, super. Tak mě k investování přivedla složitá životní situace, kdy jsem po rozvodu zůstala sama, bez prostředků a navíc dluhy. A tehdy jsem se rozhodla, že do takové situace už se nikdy v životě dostat nechci a že se tedy musím naučit, jak s penězi zacházet, co nejzodpovědněji, jak se zabezpečit. A myslím, že se mi to od té doby docela podařilo, protože jsem se o to začala intenzivně zajímat a prostě platí to pravidlo, že kam směřuje vaše pozornost, tam směřuje vaše energie. A potom už to jde, takže jsem začala nemovitostmi, a protože pak už jsem jich měla časem víc, tak jsem začala řešit hodně i diverzifikaci a další typy investic. Tak mě přivedlo k investování asi rok 2007, a kdy jsem pracoval 10 let v korporátu a firma zjistila, že asi nejsme hloupej, tak mi dala manažerskou pozici. A v rámci nějakého školení jsme se bavili v rámci managementu, co chcem dělat za 2-3 roky. A můj tehdejší šéf řekl, že chce být rentiérem. Tak jsme se rozmáli všichni, protože my všichni v místnosti jsme říkali, že chce být ředitele, chce být evropský šéfové a tak dále. A on říká, že chce být rentiérem. A za 4 roky odešel a rentiérem byl. Takže já jsem začal investovat do nemovitostí, do akcí, do kovu a tak dále. A od roku 2007 jsme nakoupili spolu s manželkou několik desek nemovitostí a to je asi naše gro. Takže pan Gladiš říkal, že nemá žádné nemovitosti, má všechno v akcích, tak já jsem obráceně, já mám 90% nemovitostí a v akcích mám minimum a z krysího závodu jsme vyskočili, je to asi rok nebo rok a půl zpátky a nemovitosti jsou naše láska, kterou jmenujeme a ten rentiér, to je ten cíl, tam se blížíme. Pro mě to bylo určitě díky tomu, že se mi dostala do ruky knížka Chudý táta, bohatý táta, to mě nakoplo hodně. A viděl jsem, že se dá žít i jiný způsob života, než chodit od rána do večera do práce, která mě tolik nenaplňovala. Ale jak jsem se k tomu dostal úplně tím, že jsem udělal ten první krok, tak to bylo, že jsem viděl, že moje firma, kterou jsem založil ve Velké Británii, tak neměla moc kam růst. A byla hodně ovlivněna nějakýma geopolitickýma událostmi třeba. A Brexit si myslím, že jí může, že teď už to není moje firma, ale Brexit jí může úplně zničit a může zaniknout. A tak jsem viděl, že ta firma už nemá takový potenciál, nemá takový růst, i když Brexit se může vyvinout různými směry a může se úplně mýlit. A tak jsem se dal na investování do nemovitostí, protože tam je hlad vlastně po nemovitostech v Manchesteru, v Anglii, z řad vlastně místních lidí. Takže ať se stane s firmou cokoliv, tak vždycky ti místní budou chtít mít kde bydlet a já jsem tohle viděl jako další možnost růstu. Takže to je za mě takový. Jinak musím říct, že tak 80-90% veškerých investic vlastně jsou v nemovitostech určitě.
Takže nějaká diverzifikace určitě je, ale většina určitě nemovitosti. Tomu rozumím, toho se držím. No, pro mě to bylo jaro 93, když přišli na trh akcie s prvními kuponové privatizace. Protože jenom pár třetí, že tady měli ještě komunismus a o tom, že bychom tady měli burzu a akcie a možnost prostě si kopiovat v podíly v různých firmách, o tom se nám ani nesnilo. Tak to bylo úplně neuvěřitelná doba pro mě a od té doby prostě v Čercích žiju až dneška. Vy jste to nakousli vlastně, že diverzifikace, možná ty se ještě vyjádřit k té diverzifikaci, jak to máš? Spíš nemovitost, částečná diverzifikace? Já si myslím, že diverzifikace má smysl jen do určité míry a já nejsem nějaký velký příznivec velkých diverzifikací, proto mám všechno v akcích. A dokonce, kdybych si spravoval peníze jenom svoje a ne fondu, tak bych měl ty akcie ještě mnohem méně. Protože myslím, že koncentrace dobrých investic je mnohem lepší než diverzifikace. A nějaká vaše nejlepší a naopak nejhorší investice? Nějaký fuck up, co se vám podařilo a naopak? Tak nejlepší se stále takový historika, že když ještě taky v polovině 90. let, když jsem měl Atlantik, tak my jsme zaměstnávali nějaké cizince a jeden z těch kluků šel pracovat do Moskvy a za 4 roku zavolal a říkal, hele, měl by si koupit nějaké ruské akcie, oni byli teďka hodně nahoru, to bylo někdy na konci roku 96. Já jsem říkal, no tak to nic nevím, ještě tak nějaké mi koup a uvidíme, jo. Já jsem jeli s manželkou na dovolenou do Argentiny a když jsme se 14 dní vrátili po novém roce, tak jsem viděl, že ty akcie jsou asi jenom na soku. Tak jsem zavětřil a zjistil jsem, že vlastně ten ruský trh začíná být objevován zahraničními investory a nakoupil jsem akcí víc a jedna z těch akcí právě je Yukos, která byla potom vlastně Chodorkovským, že jo, dneska už ji stát zkonfiskoval a zapadl. A tenkrát jsem má nakoupil na burze a ta udělala během 6 měsíců, myslím, že 15-násobek v dolarech, což dnes si myslím, že už se mi nepovedlo nikdy překonat. No a největší fuck up asi podle mě byly některé naše investice v Číně, asi tak před 10-12 lety, protože jsme zcela nedocenili to, to slušně řekl, že v hierarchii nějakých ohledu většiny čínských managementu firm stojí akcionáři úplně na posledním místě. A od té doby se Číně ze zásady vyhýbáme a od toho by se tam taky nic nezměnilo. Diverzifikace za mě určitě ano, akorát člověk by si měl dát bacha na to, jestli diverzifikuje v sektoru, kterému rozumí. Většinou to bývá tak, že člověk jde z jednoho sektoru do druhého, třeba z nemovitosti do akcí, nebo do úplně něčeho jiného a málo kdo tomu třeba rozumí, mimo ten svůj vlastně hlavní obor. Takže to takové může být z jedné strany rizikové. A někdo třeba říká všechny vejce prostě v jednom koši a ne diversifikovat vůbec, ale člověk by si měl potom zeptat sám sebe, bude rok 2008, všechno je nahoře, prostě ekonomiky jsou super, daří se a cítí se prostě jako ten king, jo? Všechno udělal prostě skvěle, jenomže za 2 roky později mu jde třeba portfolio 50% do minusu a nemusí vydělávat vůbec nic, může být v dluhách. A jestli má na to, jak má na pokrytí svých nákladů a z čeho žít, tak si myslím, že diversifikovat třeba nemusí, když tohle přežije. A takže jako za mě diversifikace záleží fakt na tom, jak je člověk krytý, když přijde krize a potřebuje peníze. Spíš tak bych to asi nějak celé koncipoval. A nejlepší, nejhorší investice. Zlato, stříbro, rok 2013, stačí. Část šla taky nějaké procento do Bitcoinu před Vánoci, další. Takže jako to jsou takové, řekl bych, fuck upy určitě. Naštěstí tam, jak jsem říkal, možná 80% zhruba záleží na tom, jaká je momentálně ta cena těch nemovitostí, jak se tady vyvíjí. Tak drtivá většina samozřejmě v nemovitostech a ty si vedou dobře, takže aspoň za tohle jsem vděčný určitě. Bitcoin, bereš? Tak já začnu asi tou nejhorší investicí, asi rok 2008 a to byly telekomunikace v Evropě. Mám tam asi 5 akcí, maďarský telekom, portugalský, německý, vyměnili docela dobrý dividendy v tom období a pak to spadlo všechno o 30-50% a drží se pořád dole, takže je tam pár desítek tisíc.
souvisejí. A nejlepší investicí určitě do mý manželky, protože já jsem ten biznis, který děláme, tak já jsem vymyslel, nastavil a rozjel. Ale to máš tady nebo jedno? Sedí tamhle vzadu v poslední řadě. Protože vlastně, když si přečtete každou knížku od Kiyosakiho, tak on vám tam říká, že nejlepší je mít svůj tým a mít svého právníka, svého poradce, svého investičního poradce. Takže já jsem ten biznis připravil, nakoupil, rozjel, ale to se dá dělat sám, když máte do těch 10 bytů. Když máte 10 bytů, tak potřebujete někoho, kdo vám s tím pomůže. Takže je to asi 3 nebo 4 roky zpátky, my jsme s manželkou sedli, řekli jsme si, že já už to nestíhám, protože dělám ještě v korporaci. A strávili jsme asi rok nebo dva tím, že já jsem ty kruty předával ode mě na manželku. Rozdělili jsme si jasně pravomoci jako v korporaci, takže já to řídím, deleguju a manželka dělá takový ty operativní kroky. A funguje nám to po těch 4 letech, jsem spokojený a sám bych to nezvládnul to množství, který máme. Na druhou stranu učili jsme si jasný pravidla, kde se bavíme o biznesu, kde se nebavíme a kdy a tak dále. Takže mělo to ty 2 roky, než jsme se to nastavili, ale bylo to moje nejlepší rozhodnutí a nikde toho nechtuju. Tak u mě nejlepší investice byl podle mého názoru první byt, který jsem sice koupila před krizí, hezky v únoru 2008, když ty ceny rostly úplně raketově. Ale na druhou stranu mě to jednak hned následně v dalších měsících až letech prověřilo, že ten byt jsem kupovala kvůli příjmu z pronájmu. A tudíž mě vlastně vůbec neznervoznilo, že jeho, řekněme, nominální hodnota klesla asi o třetinu. Protože ten příjem z pronájmu jsem měla naprosto stabilní pořád dál. A ke všemu mě to k tomu tématu přivedlo, přimělo mě to se o tom učit víc, studovat to, zjišťovat si věci, no a kupovat další a další byty postupně. Čili to byla určitě nejlepší investice. Byť kdybych ten byt koupila o 2 roky později, tak teď je člověk, že po bitvě je každý generál, tak jsem ušetřila 500 000. Ale z dnešního pohledu je to pořád výborná investice. A špatná, no jednou jsem se rozhodla tak, jako, že bych mohla třeba pozemek koupit. Jo. Tak jsem koupila pozemek za 200, asi za 5 let jsem ho za 100 se velkou slávou prodala. Tak to mě právě přimělo k tomu, že člověk se fakt má držet toho, čemu rozumí. Jo. Když tomu prostě nerozumím, tak to jako většinou za moc nestojí. Takže opravdu jako více jak 2/3, spíš 70% jako portfolio držím v nemovitostech a ty ostatní věci si hodně, hodně dobře a hodně dlouho rozmýšlím a studuju a zjišťuju, než se prostě do něčeho dalšího pustím. Jaký máte postoj k rizikům? Co už je pro vás jako za hranou, co byste třeba nikdy neinvestovali? Co je ještě pro vás jako ten typ investice, co je OK? Já jsem hodně konzervativní. Nevím, jestli je to tím, že jsem žena, ale já prostě potřebuju nějakou jako reálnou hodnotu, takže nemovitosti jsou OK. Po nějaké době i ty akcie, jako pořád je to prostě kus firmy, dovedu si představit, že za akcí ČEZu je prostě kus těch elektráren a podobně. Jako Forex a měnové páry, to prostě nikdy nepochopím, to není nic, prostě to je euro, dolar, nebo nechápu. Takže vůbec. Pak po mnoha letech zase něco fyzického, co si dovedu představit, jsou třeba ty drahé kovy. Ale když někde vidím, jako, že z něčeho je úrok 2% měsíčně, tak je to pro mě letadlo a vůbec se tím jako nezabývám. Takže na druhou stranu jako nemám vůbec problém se ztrátou. Vlastně i s těmi byty, i s akciemi jsem si prošla tím pádem tou krizí a zjistila jsem, že to se mnou nic moc nedělá, že mám ten život nastavený tak, aby to nikdy ty ztráty jako neohrozily prostě mě a můj život prostě do čehokoliv, čemu nevěřím, co nejsou nemovitosti, nedám jako víc, než to, co můžu postrádat. Ještě co tisíckrát pomenujeme krypto? To je jenom taková jako bokovka, hračička, tam bych opravdu nedala víc než peníze, které člověk může odepsat. Ostatně na minulém víkendovém setkání Shakeru se o tom hodně mluvilo, což bylo přesně v té době, kdy byl ten vrchol, že jo, prosinec. A i tehdy Jarda, myslím, který nám tam o tom povídal, tak říkal prostě, jestli se tomu nechcete věnovat, tak něco kupte a zapomeňte na několik let.
tak jsem něco koupila fakt malinko, zapomněla a uvidíme. Uvidíme, jak se vzpomeneš. Jestli tam ještě vůbec něco bude. A to úplně stejně jako Iva, to znamená, my jsme úplně stejní, to znamená, to, co mám, držím v ruce, nemovitosti, ceníkovi, tak to je, jsem maximálně spokojený, maximálně trošku B2B něco a Forex, krypto mě jdou úplně mimo mě. No, já jsem si vždycky myslel, že jsem docela, mám hrubší kůži, co se týká nějakých ztrát a nějaké volatility, ale řekl bych, že já jsem si vždycky říkal, investuj prostě peníze do čeho méně rozumíš, takové, které můžeš ztratit. Takže co to vlastně znamená, kolik si můžu dovolit ztratit? Jo? Je to 100 tisíc, je to 1000 korun, právě někdy člověka bolí, když ztratí 100 korun někde na ulici. Jo? Takže kolik to vlastně je? A to jsem si nějakým způsobem vyzkoušel samozřejmě u toho krypta velmi dobře. A zjistil jsem, že ta částka je asi 10x nižší, než jsem si to původně myslel. Takže co se týká volatility, není to dobrý, nemám to rád. A co se týká nemovitosti, ty na druhou stranu mám rád hodně už jenom z toho důvodu, že tam než se něco změní na trhu, tak uběhnou roky. Ne minuty nebo vteřiny. A poučil jsem se z minulosti tak, že co jsem si svýma vlastníma nějak rukama nevydřel, co jsem si sám nenašel tu investici, nezjistil všechny statistiky, naležel v tom měsíce, tak to mi snad asi nikdy nevydělalo. Takže tam, kde začíná ta práce, tak to se mi vždycky podařilo. Pasivní příjmy jsou úplně čistě pasivní. Začátku je vždycky ta práce. Vždycky je tam práce. Jsem rád, že jsi zmínila ten název pasivní příjem, protože já ho úplně nemám rád. Žádný příjem není úplně pasivní, to je jasný. Každý má nějaký aspekt aktiva v sobě. A ani Wikipedie dokonce neříká, že pasivní příjem je takový, že nikdo nic nemusí dělat. Ono, jen se ten člověk nemusí na to místo dostavovat tak často a nemusí vynakládat tolik té práce. Jo? Jaká je ta míra, to už záleží na tom aktivu, které člověk spravuje. Ale než jsem investoval první peníze, tak to bylo 60-70% svoje výplaty několik let odkládat bokem a pak to do něčeho šikovně investovat. Takže pasivní, jako jak si třeba možná někdo může myslet, v tom pravém slova smyslu asi ani neexistuje, vždycky tam nějaká práce je. Jsi vzpomněl ještě na jednu lepší investici, než byl Jukos, i když to nebyla investice. Já jsem velký fanoušek Beatles a vlastně někdy před 17 lety jsem si koupil na eBay píčko Yellow Submarine, vydané, podepsané všemi čtyřmi Beatles v den premiéry toho filmu. A stalo tenkrát $1000. No, doma mám pěkně zabalené, schované a občas se posledně podívám. A nádherně mě napadlo se podívat, vlastně si něco takového dá ještě koupit. Jestli jsem, že vlastně skoro vůbec ne. Když se výjimečně něco takového objeví, to stojí $45,000. Takže to je vidět, že některé takové ty záležitosti, které vlastně nepatří do toho hlavního produktu investic, můžou jako přinést obrovské nárosty cen. Že? I když to samozřejmě jsem kupoval jako koníček, ne jako měsíci. Ale třeba, to jsou třeba ty investice, které bych se nikdy nepouštěl, to znamená do umění, nebo do aut, nebo do vína, jo, což hodně lidí třeba občas jako investuje, protože na někom vůbec nerozumím a jednak nevím, jestli vůbec nevím, co mám myslet. A více bych se, já jsem právě taky hodně konzervativní člověk a proto mám všechny peníze v akcích. Což když se tomu všichni smějí, ale já si myslím, že tak to má být, když člověk je opatrný. A kdyby mě investoval, tak bych se vyvěl zbýt ve finanční aktive, to znamená určitě bych se dal představit, i jsem měl vlastně nějaké dluhopisy, když jsou na to ceny a příležitosti, ale moc bych se nepouštěl, už nikam jenom dal. Takže portfolio fondu je, vždycky říkám, že nad ním slunce nezapadá, že? Protože vlastně od Japonska až po Kalifornii a mi připadá jako dost většině dobrá diversifikace. Máte nějaký dotaz? Mám nám prostor? Tak já jak vidí jako tu budoucnost, když se mluví, jestli je přijde krize, jak velká, tak možná jak to každý z vás vidí a proč to tak vidí? Já jenom zopakuju, jaká je budoucnost teda trhu českého nemovitostního celkové ekonomiky? Na to není odpověď, jo, protože v podstatě jsou dvě věci, na které se můžeme 100% spolehnout. Za prvé, že vždycky přijde nějaká recese nebo nějaká krize a vždycky bude vypadat úplně jinak, než ta minulá. A
téměř nikdy se vám nepodaří předpovědět, kdy přijde. A téměř vždycky se můžeme spolehnout na to, že ona jednou skončí a že po ní se přijde to ta vedníva. Čili většina lidí si myslí vždycky, že, to, že příští přijde krize a tím to všechno končí. Jo. Ale i ta minulá krize, která byla jako dramatická, vlastně největší, co kdo kdy z žijících lidí a vlastně kvůli zažil, skončila vlastně to zotavení ekonomik i to akciového trhu bylo mnohem větší, mnohem jako robustnější, než se zdálo, že si to řekl, když jsme na jaře 2009 seděli, tak spousta lidí, vlastně na dně toho trhu, tak spousta lidí říkala, že vlastně akcie už jsou navždy diskreditovány, že už vlastně vůbec nemá nikdy smysl žádné akci kupovat, že už nikdy nahoru nepůjdou, že? A přesně taková nálada vždycky provází dno toho trhu, že? Ty akcie nakonec šly nahoru od té doby mnohem víc, třeba aspoň v Americe, než kdokoliv tušil. A nevím, no, já nemám jaký... Podle mě, když se člověk vyhne investování na dluh, tak si myslím, že ten dluh je jediná věc, co ho může pořbít, no, jako to totálně. Ale pokud investuje na své vlastní peníze, tak si myslím, že a je psychologicky připraven na to, 50% propady občas jako přečka, tak myslím, že nemá se z čeho bát. Jo. To jsem tady říkal dneska na levou běda, že jsou takový investoři, kteří vždycky čekají na to, až přijde ta krize, že potom zainvestují. Jo. My máme taky takové, že potenciální investory, s kterými se potkáme, a oni říkají, no tak to je všechno super, to je jako s váma souhlasím, akorát počkám, až bude nějaká krize nebo nějaký větší pokles a potom zainvestují. Takže tak máme lidi, kteří už čekají 8 let třeba na takový ten pokles a mezi tím mohli třeba trojnásobek. A z naší zkušenosti vím, že oni nikdy nezainvestují. No, protože když nějaký pokles přijde, tak oni samozřejmě se tak vybátí, že nic neudělají a pak je to ještě růst, tak samozřejmě už zase ta podmínka není splněná, že jo, protože už to se roste. Takže pro mě názoru je, že člověk investovat má člověk tehdy, když má peníze, jo, a ani ničem je nepřemýšlet. Já si myslím, že člověk dno nikdy stejně netrefí, jak u akcí, u nemovitostí, to je to samé, aby nakoupil, protože když to padá, tak si říká, ježiš, je to už dno, není, může to jít ještě níže. A ten vrchol, by to prodat, taky stejně nikdy netrefí, takže ono to musí dávat nějaký vnitřní prostě smysl. Člověk musí mít ten plán nějak nastavený, aby věděl, kdy má vstoupit do toho obchodu a kdy vystoupit, a podle něho to má dávat smysl. Jinak, co se krize týká v budoucnosti, věřím v nějaké nemovitostní cykly, když budu mluvit teda pouze o nemovitostech, které se odvíjejí od nějakého kreditu, který vstupuje na trh, splátky kreditu, krátkodobé, dlouhodobé kreditní karty, úvěry krátkodobé, potom hypoteční, podle toho se nějak odvíjí ty nemovitostní cykly a Ray Dalio na to udělal krásné video na YouTube a já si myslím, že teď jsme někde v polovině toho cyklu a teďka, když se podívám ty křišťálové koule teda za sebou, co mám, tak bych řekl, že jsme v polovině toho cyklu asi, který je, ono se mu říká 18-letý nemovitostní cyklus, ale 18 let nikdy netrval. To bylo 16, někdy 22 let. A možná jsme někde uprostřed a čeká nás, možná chvilku bude něco do strany, malý pokles, tak samo jako minulý nemovitostní cyklus předtím, než nastane zase další nějaký růst. Samozřejmě Mark Twain už věděl, že historie se neopakuje, ale že se jenom rýmuje. Takže nemusí to následovat úplně to, co se odehrávalo předchozích 100 let. Takže opravdu těžko, i když má člověk neprůstřelná data, dokáže říct, co opravdu nastane nějak. Souhlasím s tím, že ten ekonomický cyklus se bude opakovat. Myslím, že každých 8 nebo 10 let by tam měla být nějaká recese. Co jsem četl, tak tahle situace, co je teď, tak nebyla nikdy na světě. To znáte, co udělali centrální banky, že vytiskují, napumpovali ty miliardy do ekonomik. Ve výsledku se stalo to, že ty ekonomiky, co měly zkrachovat, tak neskrachovaly. Nějakým způsobem jsou na kapačkách teď na zadlužení v Evropě dvakrát vyšší než před 10 rokama. Takže já si myslím, že nějaký začínal výplach přijde za rok, za dva nebo za tři, nikdo neví. Jak bude velký, tak nikdo neví. A co bude příčinou, tak nikdo neví, jestli to bude obchodní válka, nebo to bude Turecko, nebo to bude Rusko, nebo Čína, tak nikdo neví. A proto mám rád nemovitosti. Jo, mám ten pozitivní cash flow a jestli ten nemovitost stojí milion, nebo 800, nebo milion, 500, to je mi jedno. Mám tam ty peníze každý měsíc, který mi chodí.
a proto se částečně i vyhýbám těm akcím, které podle mě teď jsou natopované úplně neskutečně těmi miliardami, které byly elektronicky vytištěny. Pokud nějaký výpad přijde, tak ho použiju k tomu, abych přehodnotil to portfolio, nakoupím a prodám něco a v rámci toho cyklu, který tady je, tak to portfolio optimalizujeme, prodáváme, nakupujeme to, co vidíme, že je výhodné a to, co tam hodí. Já určitě souhlasím s Romanem. Já mám za těch více jak 10 let, co jsem v těch nemovitostech, takovou zkušenost, že jako dobrá investice se v nich dá udělat vždycky. A mám ten biznis postavený vlastně na tom, že jsem přesvědčená o tom, že ať přijde jakákoliv krize, jakákoliv recese, jakkoliv hluboká, tak stejně jako ta poslední donutí lidi šetřit, donutí lidi se uskromnit, ale můžete přestat chodit do drahých restaurací, můžete přestat chodit do kina, můžete se oblékat v sekáči, ale to, že byste se vystěhovali jako z bytu pod mostu, děláte až jako to úplně, úplně poslední. Takže bydlet podle mě budou lidi potřebovat vždycky. To je prostě jedna z těch základních lidských potřeb, jako najíst se a mít kde jako v teple přespat. Takže z toho důvodu si myslím, že skutečně ta dobrá nemovitostní investice se dá udělat kdykoliv. I teď, když jsou ty nemovitosti hodně drahé, tak pořád, když se vám podaří dobře koupit a dává to smysl z toho pohledu výnosu, z toho pohledu příjmu, a máte to postavené tak, že jako nedá se předpokládat, že budete nuceni to prostě za 2 roky, když zrovna bude trh třeba dole nuceni prodat, tak prostě to musí fungovat. A to, že ty cykly přichází, odchází a jsou různě silné, to je prostě fakt a s tím je potřeba žít. A jak říkal Adam, nevychytáte prostě vrchol a dno v akcích, nevychytáte ho ani v nemovitostech. U akcí se pořád říká kouzlo pravidelného investování. Kupuju pořád pravidelně a tím průměruju cenu. Tak nemovitostech můžete dělat to tež. Kupujete pořád pravidelně, průměrujete cenu a budujete portfolio. Já souhlasím naprosto s tím, že ta politika centrálních bank a hlavně těch záporných sazeb prostě vytlačila akcie nahoru. Ale byl bych chyba si myslel, že se to netýká jiných tří aktiv. On vytlačil nahoru stejně tak dluhopisy jako nemovitosti, jako pozemky, jako auta, jako diamanty, úplně všechno. Čili zatímco všichni chápeme, že není tady nic, co by vlastně řeklo, že akcie nemůžou spadnout do 40%, ale to samé se dá říct třeba o nemovitostech. Nemovitosti klidně můžou spadnout do 40% a není k tomu třeba ani tak moc, jako třeba stačí jen recese, větší zaměstnanost. A historie ukazuje, že ve světě je stále jako v mnoha případech, že všechny tři aktivy mohou poklesnout, dokonce dluhopisy můžou dramaticky poklesnout. Čili ten problém, který vlastně ve dnešním světě máme, je, že vlastně všechny aktiva jsou drahé, díky těm jako záporným nebo novým sazbám. Bohužel teda i ty nemovitosti, že? Takže vlastně to platí toto varování jako pro všechny tři aktivy. Nějakou knížku, která vás nejvíc ovlivnila v životě, nemusí být oblast investování. Co byste doporučili? Kladí. Ne, jo, to je dobrá. Tak já když se budu držet jenom těch investičních, tak je to samozřejmě Inteligentní investor Benjamina Grahama. To je jediná investiční kniha, o které si do dneška pamatuju, kdy a kde jsem ji přesně četl. Pro mě to bylo někdy v roce 98 a pro mě to bylo jako úplně zjevení. Co si uvědomil vlastně, jak moje investice od té doby byly laické úplně a vlastně svůj život investiční dělím na okamžik do té doby a od té doby. Když zhodnotím knížky, které, nebo knížku, která opravdu bych řekl, že nejenom myšlenkově mě nějak změnila, ale myslím tím ten reálný život, ten příjem, to, jak se odvíjí můj každodenní život, tak bych řekl, že to jsou 3 knihy, já projedu strašně rychle. První z nich je anglicky Anyone Can Do It. Sourozenci, kteří založili řetězec kávovy ve Velké Británii ještě před Starbucksem.
ta mě namotivovala k podnikání. Druhá, Tim Ferriss, 4-hodinový pracovní týden. Jak si nastavit procesy ve firmě. Ne tak, abych pracoval jenom 4 hodiny za týden, to nebyl úplně cíl, ale tak, aby mohl outsourcovat a vystoupit podle, teď se dostávám ke třetí, podle vzoru toho Kiyosakiho, že vlastně je to business, na který se můžu dívat zvenčí. Takže tyhle tři knihy určitě. Tak pro mě jednoznačně to byl Kiyosaki a všechny jeho knížky, první asi v roce 2007, po těch chudých data. A když jsem se dostal asi na 5. stránku, tak mě, jak to říká, ohlasil jsem se, protože tam je napsáno, že nejhorší věta, kterou můžete svým dětem říci, je choď do školy, dobře se uč, najdi si dobrou práci. V té době já jsem byl veselý v korporátu na relativně vysoké pozici a naše plány, až manažerů, bylo růst, dostat se co nejvýš, co nejvyšší plát, největší odpovědnost. A já jsem přesně tohle říkal mým dětem, jo. Tak jsem říkal, ty jsi úplně nebyl, jako jo. A když jsem to učil nakonec, tak jsem zjistil, proč jsem nebyl. A pak jsem si koupil těch knížek víc, takže mám doma asi 18 a čtu si neustále dokola, jo. Postupně si je střídám, mám tam pro děti, týká nemovitostí, cashflow, kamera, všechno a neustále přicházíme nové věci, které tam jsou. Takže ty jsme byli na dovolení, měli v Turecku, manželka četla investování do zlata, stříbra, já jsem četl, proč jedničkáři pracují pro trojkaře, tyhle knížky. A neustále tam něco nového. Takže pro mě je základ do vzdělání, a Kiyosaki byl ten člověk, který změnil můj pohled na svět, jiná na výchovu dětí. Tak já o Kiyosaki mluvím taky často i na svých seminářích, protože to mě skutečně změnilo pohled jako na to, jak zacházet s penězi a jak se prostě finančně chovat. Ale to, co mě za poslední dobu skutečně hodně oslovilo, využívám čas tak, že poslouchám audioknížky, když nemůžu, tak je to taková výborná věc prostě při úklidu, při procházce, při cestě v MHD, při řízení v autě. Prostě dá se naposlouchat strašně moc věcí a vyšla nedávno, určitě znáte Dale Carnegie, ta jeho nejznámější, jak získávat přátelé a působit na lidi, ta je taky skvělá. Ale to, co jsem si poslechla teď, bylo, jak se zbavit starostí a začít žít. A bylo to pro mě úplně wow, protože ta knížka je stará, to nevím přesně, ale třeba 70 let nebo takovou cifru. To, čemu on tam říká jako starosti, to je to, čemu my dneska říkáme stres. A ta knížka je úžasná. Dává v tom skutečně jako návody zamyslet se trochu nad tím, jako čím se stresujeme, proč. A že skutečně, ať je ten stres jako fiktivní, že si ho vyrábíme sami, nebo skutečný tím, co se kolem nás děje, tak jsou cesty jak z toho ven, jenom si to člověk musí uvědomit a chtít s tím něco udělat, protože za tu svoji spokojenost si prostě opravdu do značné míry můžeme sami. Takže to pro mě je proto teď... dala výpověď. Dala, ano. Ano, možná, no, to jsem... Četla, poslouchala v červnu, dala jsem jich v červenci, asi jo, tam nějaký vliv byl. A opravdu jako, to bylo za poslední dobu jako velké vnitřní wow, takový ten aha efekt, co jsem udělala. Tak zase ještě zeptat jednu otázku asi pro Adama Vojnára, protože tvě poradilnému synovi, které mu je teď 25, dostudoval letos vysokou školu, a je teď zhruba 14, má pracovní smlouvu na 2 roky blízko Manchesteru, bydlí v pokojičku, kapse mu nevleze ani opr. A jestli bych mu mohl poradit, co bych mu mohla poradit? Záleží, jaký je jeho cíl, co se mu na tom nelíbí, co chce změnit vlastně. Zřejmě to bydlení, nebo jestli si má koupit auto, bydlení, on neví ještě přesně, jak bude fungovat, tam dlouho má teda zatím smlouvu na 2 roky, čili takovou nějakou... Změnit bydlení se dá jednoduše, možná bychom mohli tohle potom ještě do detailu potom probrat ještě později, já jsem určitě k dispozici. No, tohle už taky individuálně, že tak necháme po, ale já to trošku předpořím, protože jsi mě docela nahrála, ale já jsem měla poslední otázku na vás, jako inspirativní, kdybyste měli možnost svýmu o 20 let mladšímu já třeba poradit. Co změnit, nebo co byste prostě doporučili, tak zkuste nějakou jednu věc, co byste si řekli. Já bych si propůjčil teda, nedávno jsem zase četl zajímavou věc,
málo kdo zná svoje silné stránky a ještě méně lidí znají svoje slabé stránky. Takže pro mě by to bylo určitě zjistit, co ti jde, co ti nejde. To, co ti nejde, tomu se vyhnit, co ti jde, to prohlub v tom znalosti. Abych si asi poradil, abych byl trpělivější už od samého začátku. A nesnažil se občas vydělat peníze moc rychle, protože to je většinou na škodu. Tak já mám dvě mladší kopie doma, jedno má 18, druhé má 16. Takže to vypadá stejně jako já před 25 rokama. A co jim radím, když je potkám dva krávení? Mám raději, aby se obrýky šli do školy, no, ale... až dodělají výšku, tak se budeme bavit, no. Ale jsme teď ve fázi, se bavíme o tom, že chceme začít do našeho biznesu, chceme jim ukázat, co děláme, že kupujeme ty malé domky, z kterých proděláme ty červené hotely na té pláži. A že to funguje, jo. Že asi bych nechtěl, aby skončili jako já, 20 let korporace někde a poslouchali nějakého šéfa. Chtěl bych, aby minimálně si poslechli, co my děláme s manželkou. A když je to bude bavit, když je to zaujíme, tak aby to někdo po nás převzal. Náš plán je takový, aby za 5 let jsme se mohli stáhnout z toho biznesu, jeden z nich si to převezme a bude to řídit dál, kdy budeme eventuálně pomáhat nebo mentorovat, tak by to fungovalo dál. Já bych si asi poradila, abych to, co jsem začala dělat v tom roce 2007, tak abych fakt začala třeba 10 let dřív, abych vůbec pochopila, co to jsou v té Kiyosakiho terminologii aktiva a pasiva a že za svoje peníze fakt jako mám kupovat aktiva, něco, co mi peníze přináší. A ne pasiva, protože jsem žila prostě od dětství, ještě jsem vyrůstala před revolucí, tak jsem žila v tom, že prostě jsem chudá, všichni jsme chudí, je to normální a vždycky budem chudý, celý život budem chodit do práce, budu dělat učitelku a budu chudá. A kdybych jako dřív pochopila, že to jde i jinak, když člověk jinak nastaví to svoje vlastní chování, tak bych byla dneska ještě úplně jinde, ale jsem vlastně strašně spokojená z toho, kde jsem. Tak jo, když se nemáte žádný poslední dát. Vy jste říkal, že od 6 let musíte svoje děti investovat. Tak by mě zajímalo, jestli teda, jakou formou, jestli je nějaké knížky zaměřené přímo pro děti, nebo čistě jenom vy sám. Tak já vždycky vykládám jim historky z mého dětství, jak jsme žili skromně. Třeba jim tvrdím, že jsme měli vajíčka jen dvakrát týdně a žloutek v úterý a bílek v sobotu. Oni mi to nechcou věřit, jo? Ne, tak oni od 6 let dostávají nějaké drobné kapesné a potom, když byli větší, tak chodí na brigády, tak jsou jako zvyklí desetinu z toho automaticky spořit, jo. Takže jim to jako, já jim to investuju. A pak když už teďka větší, tak a ten starší dcera už pracuje, že jo, tak ta už je to v ní zůstalo, takže má desetinu platu jako každý měsíc jako spoří. Snažím se jim jako vyvěkovat těch investicí, snažím se jim jako vysvětlovat, když někdo třeba zubář, tak má prostě narazí velice brzy na hranici svých kapacit, protože nemůže pracovat víc než 10 hodin denně a neudělá víc než 10 klientů a tak dále a nemůže jim naučtovat, kolik se mu zlíbí, ale že jsou prostě jiné typy podnikání, kde to omezení není vlastně vůbec, že? To znamená třeba vlastnictví jako akcí, že člověk vlastně není omezený ničím, může hromadí dál. A jak to složené urbání funguje a nutíme je číst trochu, dělat něco o tom, nutíme je chodit na nějaké naše setkání akcionářů a takové věci. Takže oni v tom celkem se jako zorientovali. A stejně jako je rozhodné to, až když oni odejdou z toho domova, jestli v tom budou pokračovat, nebo jako 90% lidí přestanou dělat cokoliv, že jo. Budou žít jako měsíce na měsíc a pak jistí, že nemají nic, jo. To jsem sám jako zvědavý, jestli to v nich jako zůstalo nebo ne. Tak ještě ho jiný. Pro děti knížky žádné nejsou, jako jo. Knížky pro děti nejsou. A v podstatě oni můžu začít číst nějakou větší literaturu až na střední škole, jo. Protože dříve ty knížky jsou moc těžké a je to nebaví a nemá smysl do toho nutit. A nějaké jednodušší knížky, něco tady vyšlo, nějaké takové... Mají. Ano, takové, ale...
jsou takové. Zajímavé, že ta škola je nechá úplně nedotčené, co se týče finanční gramotnosti, tam vůbec nic. No. Takže pak je třeba nasměrovat a trochu do toho tlačit. Vím, že ono zase, že žijou třeba naši rodiny žijou v prostředí, kde se o těch investicích nebo akcích mluví často, že jo, protože to, takže zase nechci to přehánět, aby se to nezvrhlo v odpor, jo? Aby oni nakonec tím, že odejdou z domu, si řekli, tak konečně mám ty akcie z propadené z krku a můžu si dělat svoje, že jo. Jeden typ, co znám, že chodní škola není úplně na investice, je sedm návyků, vysoce efektivní chodí od Stevena Coveyho, tak ten má i dětskou verzi. Je ještě podošek, já nevím, jak se správně přeložím, něco jako money nebo ABCD peněz, něco takové, mm-hmm. To taky pro dítě 12 let. Super, tak moc krát děkujeme za inspiraci, za vaše názory. Díky za poslech až úplně do samotného konce a v budoucnu budeš moct poslouchat a sledovat více materiál, více podcastů, více videí ohledně investování do nemovitosti, případně dalších jiných možností investování. Díky moc za poslech, jestli se ti líbil, určitě sdílej nebo mi napiš, dej srdíčko, palec nahoru, úplně cokoliv.